krásné pondělí vám všem. Je 10 hodin a my momentálně se chystáme na úřad, jelikož se jdeme zeptat, co je všechno potřeba na tu přístavbu, kterou plánujeme na jaro a tak. A já vás vítám u dnešního vlogu a přijde mi, že to je sotva 2 nebo 3 dny od toho, kdy se nás vítala u toho minulého. No, takže snad se dnešní vlog bude líbit a my jdeme na úřad. Tak, máme po úřadech, nic moc jsme nevyřešili, jelikož tam byli všichni nemocný a starosta tam nebyl, takže jsme jenom zaplatili poplatek za popelnice a čeká nás to znova za 14 dní, ale teďka za chviličku, každou chviličku nám mají přivážet konečně nový okna. Cuká, je to lehký. To ty bude těžký jako prase, paní zásilku, mě zmatená jak lesní včela. Hrozně. Paní asi zničila odsádku. Pardon. To je, když tak přijďte mu, tak tam posílejte škodu. On vám to zaplatí. On to zaplatí. Rád. Milé rád. No. A teďka jdeme se ségrou za kolegyníkou, se kterou jsme se neviděli, protože je karanténa. Tak se jdem pokycat. A tak, a uzavřít nějaký biznis. Tyjo, to je pěkně blbý světlo. No, já myslím, že jste si už asi zvykli. Serinko. No, jenom jsem vás chtěla pozdravit a říct vám, co se vlastně dělo. Nedělo, já jsem teďka přijela na chatu. Máme 6:30 a byla jsem vlastně u ségry. Měla jsme točit video, ale neměla jsem nějak moc povídací náladu, takže jsme spíš tak jako jenom odpočívali, bych to tak řekla. A potom šli jsme tady vyzvednout balíček do zásilkovny, protože jsem si objednávala spolu se ségrou nějaký věci, tak rovnou jsem si to tam u nich vzala. A potom jsme byli na návštěvě u kamarádky, u kolegyně z práce, tak to bylo moc fajn. Teďka jsem vlastně přijela už jenom na chatičku, roztopila jsem, ať přítel nemusí, protože je v práci. Ale jako byl to docela hezký den, ale za mě to bylo strašně takový roztěkaný, protože plány byly trošičku jiný, že jsem už vlastně měla jet na oběd k ségře svým autem, ale moje auto opět nestartuje, fakt už se těším, až našetřím nějaký penízky po rekonstrukci a budu si moc koupit nějaký lepší auto, který když budu chtít kdykoliv někam jet, tak prostě nastartuje a nemusím řešit to, že nestartuje, takže jsme museli, ještě jsem musela čekat, až přítel půjde do práce, já pojedu s ním a pak si vezmu auto, pak teďka za chvilku zase pro něj pojedu. No. Takže to byl takový roztěkaný den. Tak doufám, že to zítra už bude trošičku lepší, no. Přijela k ségře na byteček a jdeme točit nějaký videa. To zase máme předtočený. Tak jdeme na to. Klapka, akce. No pojď, pěkně zdravíme vás. Zdravím vás do vlogu, milí přátelé. Měli jsme mít chili con carne. Ale moje sestřička to udělala určitě schválně. Takže jdeme na Mac. Mac. Jdeme do Mekáče. Nebo si něco objednáme, zdáme jídlo, to nevím. Ale snaha tady byla. Prostě nemáme rozmrzlý maso, tak jdeme improvizovat. Takže dneska máme
cheat day. Blázen. Tohle prase, jo, za vaše tuberka. Na prasáka. My jsme momentálně se Segrou nahráli video názorový další, tak se na ně můžete těšit. A teďka nás napadl jeden ještě takový nový content, tak to jdeme probrat, jak to všechno domluvíme. Vycházel by nový content možná ve středu, že byste měli vlastně 3 videa týdně, což mi přijde teda docela jako masakr, jo, ale uvidíme, jak to s mojí manažéry tady domluvíme, tak my to jdeme probrat a uvidíme, na čem se dohodneme, ale jsem z toho nápadu docela nadšená, tak se máte na co těšit. A jak můžete vidět, tak já jsem snad poprvé, si myslím, že mě vidíte ve sportovním oblečení. A Kájo, budeme jim to prozrazovat? Ono to už vlastně bude venku. Protože jsme se se Segrou rozhodli, že uděláme nový content videa. Jaký, Kajdo? Cvičící. Budeme cvičit, jelikož jsme docela ve špatné formě. A chtěli jsme i něco vymyslet, co by namotivovalo jak vás, tak i nás. A hlavně v tom budeme spolu, takže se můžete těšit na společný content s Kajdou. A bude vycházet vlastně každou středu. A když už koukáte na ten vlog, tak první díl tady z téhle cvičící série je venku. Se tam nedělá. Jo, tak já to řeknu Kubovi. Co? Že se to po ránu nedělá. To teď nedělá, ne? Dobré ráno. Dobré ráno. Z velkého města. Já jsem nepřeháně. Spala se takhle, vole, tak chvíle ruxu zamaře. To je blběna. No, tak mi jdem dělat snídaně. Krásnou středu vám všem, už máme 2:30, my teďka se Segrou jsme docvičili a já teďka sedím tady u počítače, budeme na obědvat a pojedeme do krámu. Máme 7:15 večer, já jsem po 2 dnech dorazila na chatičku a hrozně mi to tady chybilo, i když teda ty dny se Segrou byly úplně skvělý, pardon, byly úplně skvělý, byly plný smíchu, hrozně jsme se to užili, ale Sarinka a přítel mi už teda chyběli. Já teďka jediné teda, tak jsem zatopila, ať tady naší holčičce není zima. A momentálně nahrávám nové video na YouTube, které ještě dneska vyjde a je středa. Protože vlastně když uvidíte ten vlog, tak to video už je dávno venku. A je to 30-denní výzva, kde cvičíme podle Pamely. Vám, že se vám dnešní, nebo ten content toho videa bude líbit, protože je to něco novýho. A že do toho hlavně půjdete s náma. Já jsem teďka teda přijela, tady mám věci od Segry, natáčeli jsme nějaké věci nebo nějaké videa, potom jsme byli na nákupu v Globuse, jak jste mohli vidět, a něco jsem si koupila, tak vám to potom ukážu, protože to nejsou úplně takové věci, co bych si kupovala každý den, ale hlavně mě to čeká vybalit, takže nahrává se mi video, já ještě udělám miniaturu, ať to může jít hnedka ven a potom půjdu na ty věci.
potom, co ještě nesmíme zapomenout, jsem pořídila takový slovence pelíšek. Ona v něm asi spinkat nebude, ale dost často tam lehává, když už tam má ten stromeček, tak jako teskní, tak jsem jí tam takhle pořídila aspoň pelíšek. Je šedivý, tak se to sem hodí. No, tak tam má aspoň v tom ty svoje hračičky, no. Tak třeba jednou se poštěstí a bude tam spinkat, no. Ale musela tady mít taky svoje místičko, pedálka. Krásný čtvrtek vám všem. Už máme 2:30 odpoledne. Jenom kdybyste se divili, tak tady mě milady škrábla. Ale co jsem vám chtěla říct, já jsem se vlastně ozvala jenom se snídaní, my jsme potom s přítelem tady trošičku poklízeli a to se vám ukazovat nechtěla, protože ve finále je to furt jedno a to samý. Ale teďka se chystám na obídek. Budu dělat lososa. Koupili jsme, jak jsme byli včera se segrou v Globusu, tak jsem koupila lososa. Ale celý ten postup a to, jak to nakonec dopadne, uvidíte ve videu, co jsem dnes jedla. Už ho pro vás připravu, tak se můžete těšit. A vlastně jsem to teďka seděla u počítače a koukala jsem na video, které vyšlo včera, a to vlastně ta 30-denní výzva, s kterou jsme s Kájou odstartovali, a nečekala jsem, že tolik z vás, nebo že vůbec někdo z vás se zapojí, a hrozně to těší, že jste jako aktivní a že to, no, tak vám moc děkuju a já jdu teda vařit. Tak, my jsme teďka spolu chviličku odpočívali, že jo, Zelínko. Ale je 6 hodin a já jdu makat, protože jinak bych se nedokopala ke cvičení, takže se jdu převlíct a jdeme na to. Krásný pátek, já jsem vás vlastně ještě dneska nezdravila, máme 4:30 a já se momentálně chystám na cvičení, mám už tady připravenou Pamelu, tamhle vzadu mám ze včerejška připravený stativ, takže si to jdu tady jenom nastavit a půjdu na to, jsem na to zvědavá, tak doufám, že se toho všichni, kdo jste v tom s námi, že furt vytrváváte a my už máme vlastně nějaký čtvrtý den, takže to už prostě nemůžeme vzdát, už mám čtvrtý den. Tak ano, hlavní asistentka zde. Všechno je správně, ano, paní asistentko. Ano. Takže se jdeme převlíkat a jdeme makat. Tak, já jsem momentálně docvičila a svítila, jak jsem flekatala všude po obliči. A dneska to teda byl totální jako masakr. Nevím, jestli to tím, že jsem zatopila, ale a to jsme jenom dneska trsali a kardio a tak se jdu vydechat a napít. Ale máme za tebou čtvrtý den a ten pocit nám za to stojí. Takže jdu nezačala s náma makat, pojďte se na video 30-denní výzva a přijďte se k nám.
krásnou sobotu, já vás vítám u dnešního dne. Už máme teda 15:30. My máme momentálně v nohách necelých 11 kilometrů, protože mám dneska rest day, tak jsme se s přítelem rozhodli udělat si takovou procházku. Tak nám přítel na... tak nám přítel naplánoval takovýhle 11-kilometrovej okruh. Ale bylo to moc fajn, už sedíme v autě a pojedeme směr domov. Krásnou neděli vám všem, my momentálně sedíme v autě a vyrážíme k přítelové rodině, jsme pozvaní na obídek, tak už vrčíme. A je 3:15.